to tím nepohrneš. Pochopitelně. Aha. A viděl jsi nějaký jeho kauzy, co na to říkáš? Bylo to za mě nechutný, viděl jsem jednu jeho kauzu. Ty říkáš, co je nechutný, když strkáš pero do husky. A byl to, to dobrý. Celkem za mě nechutný, no. Ty jo, ty vole, ty odpouštíš z radiátoru vodu, aby si spáchal hajzl, chápeš? Já jsem tě zase tě neslyšel, ale rozumím, že jsem hajzl. Jo, no, slyšel jsi správně. Ty odpouštíš.